Dnes se v našich podmínkách ještě hodně bagatelizují různá cvičení nebo evakuace budov. A lidi pak to dělají tak automaticky, vlastně nepřemýšlí nad tím, jak je potřeba se zachovat v takových situacích. A pak často se to podcení. A když potom se stane skutečně nějaké neštěstí, tak to může mít nedozírné následky. A my i v naší historii máme několik velmi tragických událostí, kdy se právě stalo, že ta příprava byla špatná nebo dokonce žádná a vedlo to k velkému neštěstí se spoustou obětí na životech. To už většina lidí spala a takový otužilci jako já, Čapek třeba, tak jsme ještě koukali na televizi. Jo. Byl vyhlášen poplach. Že tam jedinci hoří a že jsou tam osoby. Ale to je mimo okres, tak myslím, že nejdřív volali i velitele Dražskýho. Vyrazil první výjezd, to byla Trambus, druhý výjezd byla IFA a Žebřík. Mačtili i Žebřík. Já jsem jel na Žebříku s řidičem. Na druhém výjezdu já a starý Novotný. Cesta byla dost špatná. Byla mlha a místy i na ledi. Místama jsme jeli krokem, ani jsme nevěděli, kde jsme. No, když jsme přijížděli k tomu místu toho zásahu, tak už to bylo celý v plamenech, už to prostě hořelo celá budova. V tom momentě to všechno začalo se řítit. Jo, ta dřevěná nástavba, to všechno začalo padat. Jo. Takže jsme teď říkali, že jsme asi přijeli později, už to schořelo. No, když jsme vystupovali, tak jsme se připravili, tam velitel zásahu říkal, že musíme počkat, že se rozdělí úkoly nějaký. Takže jsme udělali, nebo dostali za úkol hasit z Žebříku tu budovu. Hořelo to dost intenzivně, takže vlastně, jak bych to řekl, bylo to už i na tom Žebříku, jak jsou ty nášlapy a tohle, jo. Gumový, takže i z těch se kouřilo, bylo to dost takový, jak bych řekl, nepříjemný. My můžeme považovat, jak některé ty základní školy nebo některé ty školské zařízení, tak třeba ty ubytovací zařízení za rozsáhlé budovy s nějakýma místníma specifikama, ať už co se týče dispozic chodeb nebo rozmístění pokojů. A pro nás jako zasahující to sebou přináší spoustu problémů. A znamená to, že ty splodiny hoření se nám můžou šířit do té budovy. Ohroženi jsou teda lidé nebo žáci, kteří ani se nemusí potkat s tím ohněm, oni ho ani neuvidí. Je zapotřebí zjistit, kam se ten kouř šíří a určitě zmapovat počty osob, jestli se nám tam někde nacházejí a samozřejmě potom evakuovat. A pro nás jako zasahující hasiče je nejoptimálnější, když ta evakuace proběhne ještě před příjezdem jednotek. Tak personál nemá úplně přesný počet, nebo nemusí mít, nicméně má počet takový ten základní. Ví, že tam je maximálně, tam může být třeba 80 lidí, z toho samozřejmě můžou být někteří venku, ale ten maximální počet, který se tam někde může nacházet, bude znát. Ten velitel zásahu a všichni ty zasahující mají ulehčeno dost v tom, že ty evakuovaní už jsou venku, ředitel té základní školy nebo nějaká ta pověřená osoba podá informaci o tom, že všichni žáci jsou evakuovaní, že se v objektu nevyskytuje třeba žádný další zaměstnanec. Únikové cesty v objektech jsou proto, aby v jakémkoliv závažném důvodu, to může, nemusí být požár, to může být zhoršení technického stavu té budovy, může to být cokoliv povodeň, tak aby ve stanoveném čase bezpečně opustili tu budovu na volné prostranství. V dnešní době opravdu nevznikají klasické školské zařízení. Jsou užívané i budovy, které dřív nebyly užívané jako školy, tak jsou dneska užívané k výuce, ať už vysokoškolský nebo středoškolský. A různýma přestavbama, například mateřských škol,
a došlo k jinému dispozičnímu řešení té budovy nebo dispozičnímu řešení toho areálu a těch školek. Takže opravdu jako je potřeba si ten plán té evakuace nebo to, jakým způsobem bude probíhat ta evakuace, opravdu nastavit na ty místní podmínky. Jak byl ten barák, tak do prvního patra byla kamenná obezdívka. Jo. Obrovská kamenná žulová. A bylo ji k oknu, takhle zůstaly některé okna mříže, jo, a prakticky se zhroutilo to první a druhý patro, nějak se zhroutilo úplně do sebe. Jo, a tam byly žebříky. Jo. A když vidíš, že žebřík vede k oknu a jsou tam mříže, a všechny okna byly zamřížovaný. Jo. A nikdo, a nemohli to urazit nic, jo. Ač z toho padaly ze zhora klacky, desky, všechno. Jo. A jo, bylo to hrůza. Na záchranu už prostě nebyla šance. Kluci, co tam byli dobrovolní hasiči, který normálně vyvalený oči a říkali, že něco takového neviděli. Jo. Že ty mříže byly červený skoro. Jo. Že to všechno a křik nebyl žádný. My jsme nic neslyšeli, my jsme mysleli, že tam nikdo nebyl. Jo. Ale až potom začali říkat, jo, že to nestihli, až to byly nějaké místnosti, ty byly zamčený na mříž, mříž byla do dveří, postele zamčený, já nevím. Byl vlastně jako domov nějaký, že jo. Těch dětí, kteří byli trošku postižen, někteří víc, některý méně, že jo. Oni sami se zachránit vlastně nemohli. Já myslím, že v té době, když to stavěli, ne. Takže zaprvé teda se nedělali žádný takový prostě ty preventivní opatření a vůči prostě tomu ohni. Bylo to, hele, kluci venku, hasiči, co byli dobrovolní i profesionálové, skoro nemluvili mezi sebou. Takhle bylo to takový jako nepříjemný strašně, upač. Každý říkal, ty bláho, tolik dětí, jo. V noci se mi to vracelo, nebo jo, jsem to prostě vnímal takhle. Bylo dost těžké se s tím i vyrovnat, jako, protože skutečně tam těch životů bylo dost, ne? Já si myslím, že platíme ještě dneska daň za to, co si neseme z komunistického režimu, kdy během komunismu řada z nás procházela obrovským množstvím různých branných cvičení a nacvičovali jsme běhání po lese s igelitovými pytlíkama na rukách a máme tendenci vlastně na základě této zkušenosti tu přípravu dost podceňovat nebo vnímat to jako něco, co se dělá jenom proto, aby se to udělalo, a ne proto, že to má smysl. To, co potřebujeme, je v dnešní době sdělit lidem, že ta příprava má hluboký smysl. A s tím souvisí i to, že musíme nacvičovat ty situace, které skutečně reálně hrozí, a takovým způsobem, aby lidi chápali, že jim to může zachránit život. Když si rozebereme evakuaci nějakých školských zařízení, tak klasicky dojde k vyhlášení toho poplachu. K tomu dojde tím, že někde vznikl nějaký požár, nějaký zaměstnanec ho zpozoruje, nebo ho nějaký technický zařízení nahlásí. A potom ty jednotlivé kroky té evakuace jsou o tom, že ty učitelé u té školy, ty učitelé reagují na to, že dostal informaci o tom, že v tom objektu došlo k požáru. To znamená, mají svoji třídu na starosti, ve které právě vyučují, a tu třídu vyvádějí z toho objektu ven a snaží se všechny ty žáky nějakým postupnou evakuací, postupným odchodem z těch prostor dostat na nějaké shromaždiště, o kterém by měli vědět, kde je a jaký je určený. Pro zvládnutí takové situace je určitě nejdůležitější se nerozdělit. Ono je to samozřejmě těžké, ty děti se můžou rozprchnout v mžiku. A abych si byl jistý tím, že jsem opravdu provedl tu evakuaci dobře, tak já musím venku na tom shromažišti spočítat to, jestli opravdu ta třída, která se evakuovala, jestli tu školu opustili všichni ty žáci.
té době ještě ta ochrana těch hasičů nebyla taková třeba jako je dneska. Jo. My jsme v té době ještě neměli obleky takové, jako jsou dneska. Dýchací technika, to byl taky trošku problém. A tak dále, no, takže jsme to dělali, dá se říct, že jo, tak nějak, co jsme měli jenom ty 7-8 pláště, takovýhle věci na sobě. Vím, že chlapi říkali, že neměli vodu. Oni přijeli, začali se dobývat do baráku, ale nebyla voda, všechno hořelo. Jo. A všechno zadělané řížema, jo. Sekerkama hasičskýma do toho bouchali. Nebyly velký sekery hasičský, nějaký velikánský, jo. Byly normální lesní sekery, pak měli hasiči malý sekerky. Jo. S tím, když si měl bouchat do nějaký mříže, hrůza, mříže byly ve zděných, zazděný. Tam byl cítit prostě zápach z těch hořících těl a tohle, no, nikomu bych to nepsal prostě. Jo, to vůbec si nový člověk přece a koukají na to hasiči, dobrovolní chlapi. To jsou chlapi, kteří to dělali, protože to měli žitý, jo, a dělali to, protože to chtěli dělat. Jo. A teď na to koukali a teď věděli, že tam jsou lidi a nic nemohli dělat. Čekali skoro hodinu, než přijde voda. Tam rozhodně nebyla dodržena, nebyly dodrženy únikové cesty, že jo, nějaký plán, že jo, to tam rozhodně asi nebylo nic takového, i když to prostředí bylo asi velmi složitý. A co se týče toho, že se ty žáci, nebo respektive ten vyučující s těma žákama dostane do situace, že nebude moc opustit tu třídu. A ta reakce by měla být standardní, tak jako bychom se měli zachovat v domácnosti, to znamená zavřít dveře, utěsnit dveře. A pakliže nemám potvrzeno to, že o tom požáru už někdo ví, tak informovat hasiče, informovat ředitele školy, tak aby mohl zahájit evakuaci v tom zbytku. A pro nás, pakliže cítíme, nebo ty žáci cítí společně s tím vyučujícím, cítí to, že nemůžou opravdu tu třídu opustit, a tak zůstat na místě a zajistit si co nejpříhodnější podmínky pro to, aby sem tam mohl fungovat. To znamená větrat, otevřít okna a opravdu dneska mobilníma telefonama jde jednoduše podat informace přímo z té třídy o tom, kolik žáků zůstalo uvězněný v té třídě, kde hoří, co hoří. A nebo minimálně informovat o tom, že jsem nějakým způsobem ohrožený a nemůžu tu budovu opustit. Problémy byly pravděpodobně, že tam nebyla žádná požární voda. Jo. Ty jednotky, které tam přijeli, tak vlastně tam ty chomutováci přijeli pravděpodobně taky jenom dvěma cisternama, že jo. Ty místní, ani nevím, jestli vůbec měli cisternu, to nevím. Asi neměli. No, takže tam byla veliká prodleva. Tam se jako... Oni taky nemohli nic moc dělat. Protože mám pocit, že oni přijeli a už to taky celý hořelo, takže v podstatě... Tam se už toho moc nedá. Byla to katastrofa pro tu obec. Byla bomba normálně, jako lidi to nechápali, jo. Až potom jako lidi, si vím, že všichni říkali, proč byl zamčený telefon. Jo. Proč bylo zamčený přístup, okna zabedělený, všechno. Jako, nechápali jsme, jo. Vůbec. A já jsem pak viděl i fotky, když tady vyšetřovala kriminálka, jo. Ukazovali fotky, jo, jak to bylo zakroužkovaný, tak jsem říkal, ty brďo, neurkutnej žár, jako po ta rašelina prej, to všechno bylo ze dřeva. To byl barák z 20. let, jo, říkal, hele, to byla normální čistá kremace, čistá. Tak na základě tohohle požáru byl vydán pokyn náčelníka hlavní správy požární ochrany, který byl závazný a který rozšířil okruh působnosti z hlediska kontrolní činnosti tehdejších okresních inspekcí požární ochrany a byly tam zahrnuty i kontroly těchto ústavů sociálních služeb. Vlastně
toho pohledu těch obětí je fakticky jedno, kdo to způsobil nebo jak to přesně bylo. Ale důležité je, aby jsme se z takových událostí dokázali poučit a aby jsme dokázali zabránit tomu, že už se nikdy nic takového nestane.